Víte, proč lidi neradi slyší někoho, jak mluví o tom, že peníze jsou v životě důležité? Víte proč? Protože se mu nechce vymýšlet, jak ty peníze vydělat. Protože uvnitř každý ví, že v této společnosti, v této džungli, na této planetě peníze hrajou obrovskou roli a jsou mega, mega důležité. Nikdo neříká nejdůležitější, ale mega důležité. Dobrý člověk, když se dostane k více penězům, udělá více dobrých věcí. Ale ne každému se to chce vymýšlet. Ono je jednodušší přijmout filozofii, buď spokojený s tím, co máš. To tě nenutí každý den makat. Ono není lehké se každý den za něčím nahánět, přijímat odmítnutí, přijímat kritiku, přijímat výsměch, přijímat nezdary, protože člověk, který se rozhodne pro něco velkého, tak ta cesta bolí. Ta cesta je náročná. Ta cesta je mega náročná. A proto z ní lidi utíkají a začínají přijímat ty filozofie, buď šťastný s tím, co máš. O tom to není, protože nevydrží bolest, nevydrží nezdary, nevydrží páry, nevydrží kritiky, nevydrží to, že člověk jde vidět a že se o něm lidi mluví, že ho třeba pomlouvají. Ono to není jednoduchá cesta. Ale pouze lidi, kteří touto cestou projdou, jsou úspěšní a ovlivní daleko víc věcí, daleko víc věcí. Chce to odvahu nahánět svoje sny. To je pouze pro odvážné lidi, co mají kuráž. Oh,